Hello, Sawatdee, and welcome to Thai House. Thank you for visiting and sharing this special moment with us. Thailand, the land of smiles, full of charm and its culture, history, arts, and countless travel destinations. From breathtaking beaches and majestic mountains to serene waterfalls and unique ways of life. And what the world knows us best for is Thai food. Thai cuisine is a story told through flavors, colors, and craftsmanship, one of the most complex and diverse in the world. Tonight, we invite you to experience Thailand through a special dinner. In every bite, you'll taste a chapter of Thailand's story. We look forward to meeting you and creating beautiful memories together. Dobrý den a vítejte v Thai House. Děkujeme, že jste nás navštívili a sdílíte s námi tento výjimečný okamžik. Thajsko, země úsměvů, plná kouzla své kultury, historie, umění a nespočtu turistických cílů. Od dechberoucích pláží a majestátních hor až po klidné vodopády a jedinečný způsob života. A to, čím jsme ve světě nejvíce známí, je thajská kuchyně. Thajská kuchyně je příběh vyprávěný chutěmi, barvami a řemeslnou dovedností. Jedna z nejkomplexnějších a nejrozmanitějších na světě. Dnes večer vás zveme, abyste poznali Thajsko prostřednictvím speciální večeře. V každém soustu ochutnáte kapitolu příběhu Thajska. Těšíme se, až se s vámi setkáme a vytvoříme společně krásné vzpomínky.